Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalšího dílu Simíku. A minule jsem říkala, že bych to možná trošku změnila, tak voilà, trochu to je změněný. Trošku víc. Je to všechno udělané vlastně do zelený. Je to divný co, ale prostě je to do zelený. A jdeme si to projít. Naše kráska jít do práce. Máme pracovat z domova. Takže... Co první, co jsem udělala, tak bylo, že jsem změnila podlahy všude. I tady nahoře. Jediný, co jsem nechala, tak je tady nahoře, to jsem nechala. Ale podlaha je jiná a tady je podlaha jiná. Jinak jsem to zatím nechala. Zatím jsem se zaměřovala na tyhle dvě místnosti, ale zatím nevím, jestli se mi to ještě líbí. Ještě to možná změním, takže tak. Jinak. Dala jsem sem opět tyhle ty... ploty, nebo jak bych to měla nazvat, stěnu. Dáme tomu jako živá stěna. Dala jsem ji sem do koupelny. A musím říct, že prostě tyhle ty stěny živí se mi strašně líbí. Fakt jako hodně. A zůstanu u nich. Jinak, co bylo první, co jsem to hned koupila, tak mi hned řekla, že jako namožení z domácích prací. No, se jí hned, jakoby, hned byla naštvaná skrz to, že jsem utrácela. Ale jo, utrácela jsem sice, ale zase jsem ten zbylý věci jsem prodala, takže se taky jako vykompenzovalo. A tady by to přitéká vodu neopravit. Dáme to opravit, budeme zručné na ruce. Takže koupila jsem sem novou postel, dala jsem sem tmavý tuhle stěnu, ale možná změním tu postel, protože se mi moc nelíbí to tmavý světlý, ale nechám to zatím pro tohle ten díl, minule to, teda příště to bude zase něco jiného. Koupelnu jsem teda celou předělala a kuchyň jsem udělala novou a musím říct, že se mi líbí. Je taková udělaná jako do retro stylu a jako líbí se mi to, takže bych to asi jako zatím takhle nechala. Tady to ještě změním, nebo vlastně tuhletu, ještě jsem přemýšlela, to ještě jako uvidím, že bych tuhletu kuchyň buď přemístila na tuhletu stranu, anebo bych tyhle ty dveře přesunula sem. Ale to si ještě nejsem jistá. Ale je to jeden jakoby z nápadů, nebo z návrhů, co bych měla. Takže asi tak. To jsou prostě moje zatím jediný jako výčitky, který mám. To bude asi jako zatím vše. Jinak asi tady všechno jako zaliju. Aha, já nemusím zalivat. Tak nic, proč opravit tamto a my půjdeme vlastně do práce. A co chceme tady? Vytvořit tabulku draftu, jasný. Aha, získat recyklovaný materiál, což je jednoduchý, takže to rovnou uděláme. Co budeme recyklovat? Něco, co jako nechci moc. Trpaslíka zrecyklujem a to bylo s tím vše. A vytvořit tohleto, to musí mít ten tablet doma. A že to je podle tabletu. Draft jasný, já si musím pořídit, já ještě nemám tenhle ten tablet. Dáme zatím tablet, ale já chci ten... Teda... Jak se to nazývá? Já vždycky nevím, jak se to jmenuje. Na draftovacím tabletu. Takže draftovací. Hello, krása. Dáme jenom... No vidíte, já se nevím, kde to je. Už to mám, ne. Jsem blb, teďka tohle dám. Já jsem si říkala, že to mám vše v inventáři, ale nevšimla jsem si toho, ale už to mám. Takže na tom začneme pracovat. Krása. Dorazila dnešní pošta. Co bys tam po mně chtěl? Zaplatit? Oh, už máme víc, jo. Jak si to lidi představujou? Hlasovat stále nic nemůžeme, jedině tu petici můžeme zrušit, jasný. Tak to zatím necháme. Přidat rostlinu hustý. Bych taky mohla začít prát, že jo? To by nebylo jakoby od věci, protože zatím nemáme vlastně, když tady máme ten dodatek, tak to samozřejmě využijem, že jo. Takže budeme hezky prát, to se mi bude moc líbit,
Aspoň další, jak to říct, další činnost, co můžeme dělat. Získat recyklovaný materiál. Vždyť já už jsem recyklovala. Já asi jsem toho recyklovala málo. Tak toho dáme víc, jinak to nepotřebuju. To by možná mohlo stačit. Moc toho nepotřebuju, takže většinou se mi to hned znova, dá jsem říct, narodí. Ale to je dost divný, vyplodí spíš, takže to nepotřebuju. Jasně, jak tak koukám, takže nejvíc, co stojí na, na tom zaplacení těch věcí, tak je daň z nemovitosti. A energie mám plus 4 simoleony, takže musíme začít vyrábět víc energie. Víc energie. Všechny svítilny. Otázka jsou, jo, dobrý. Chci si s tebou pokecat, no tak jo, chceš vypadat tak šťastně jako já, no máš tu možnost, pošli mi jeden jiný simon, neodkládej to, od štěstí ti dělí jediný simon. Darujeme jeden simon, co mi to udělá, nic. Cítíš se šťastněji? Hele, fakt, že jo. No fakt? Spíš ne, no. Možná taky ne, spíš ne. Jeden simoleon mě nezabije, jinak ten simoleon je strašný jazykolam pro mě. Nevím, jestli to máte i vy, ale pro mě to je strašný jazykolam. Jako fakt brutální. No nic, my půjdeme vařit. Po práci máme, asi myslím si, že pro dnešek máme asi všechno. Možná budeme prát, protože už tady mám věci, jak tak koukám. Takže si to budeme vyzkoušet, přijde do pracího prášku, přidat potravinu, protože bych tam hromada zbytku. Fuj, co to je. Přidat rostlinu, protože bych tam dával rostlinu, dáme tam třeba houbu. Mě celkem zajímá, co to udělá, protože jsem to ještě neskoušela, že jo. Vyměnit vodu. Co to dělá, to je hustý. Zajímavý. Ale vyměňovat vodu nebudu. To se mi celkem líbí, jak to takhle dělá takový zářivé, nebo ty motýrky, jak to dělá, to se mi líbí. A jdeme hezky prát prádlo, musíme si to samozřejmě vyzkoušet, já jsem teďka hledala šňůru na prádlo, aby se nám to tam jako by mohlo usušit. A krásně jí to jde, že se u toho jako vyfotíme. Okej, teďka jí asi napadl nějaký nápad, bych řekla možná. Spíš nemohla bys pracovat. To je ale práce. Krása. Vypadá to bosky. Tak jako na památku první praní s naší makandou. Dej to samo. Sice nechápu, proč jsme tam dávali tu houbu. Chápu, že to bude asi něco na způsob jako pracího prášku. Nebo něco takového, že jo? Vynat prádlo a pověsit na prádelní šňůru. Krása. Ještě škoda, že tam nepřidali žehlení, to by mě bavilo. Sice v reálu mě to fakt nebaví, jako fakt brutálně, ale praní prádlo mě baví. Tak krása, vyměnili jsme, tohle hezky usuší a my jdem chrnět, takže těšíme se na další den plných prací. O, povýšení, krása, na to jsme čekali už druhý díl, ale už se nám to povedlo, takže se jdem najíst. A jasně, třetí úroveň logika a dovednost kutilství, což je úplně pecka. Tohle jsme opravili sami. A udělat rozhovor s vlastníkem, jasný, to je klasika, takže se hezky najíme. Možná si dojdeme na záchod a vykoupeme se. A dáme se asi do práce, co se týče těch knížek, pracovat z domova, chci z toho stihnout co nejvíc. Prezentovat, jasný, a vlastně byl součástky pro jako spotřebiče, dobře. Nechci členství. Tohle můžeme opravit, ale ona to neopraví, když se tam nemůžu dostat, takže tam možná dám takový jako improvizovaný dveře. Průhledný dveře, to je hezký. Počkat, když tohle posunu, tak by to mohlo možná jít. Budeme mít takovou menší zahrádku a opravíme to, protože potřebujeme pořádně se do toho opřít. Dobře, to uděláme, až to opravíme. A možná tohle posunu a dám tam ještě jeden. To by možná bylo taky dobrý. Já vůbec nekoukala na to, jako vypadá to, že nahoře to funguje všechny.
Jo, fungují všechny, že bychom se mohli dát ještě trochu. Proč to neopravila? No, protože už na to reš. Krása, aspoň se nám zvýší to kutilství. A budeme mít víc energie, možná tohle to nám teďka spadlo, protože asi pár dní to bylo mimo provoz. A pořádně se do toho opřít? Dobře, tak ne. Ale je to pěkně teda zasraný, co si budem. Je to fakt mega špinavý. Přehrabat odpadky. Vyhodit. A možná sem pořídím ještě jeden. By vůbec nebyl špatný nápad, jo. Sice jo, teďka to utratím, ale chápeme se, že máme tady dvě strany, tak potřebujeme toho trošku víc. A rovnou posuneme i tenhle. Vidíte, jak je čistý? Dope zasraný. Teďka jsme to hodně. A počkej, jdi pryč. A tady to jasný, pořádně se do toho opřít. Jenže ona se tam nedostane, že tím pádem to hledám pryč a tohle posunu. Třeba jestli jí to už nepomůže a mohli bychom tam, už tam půjdeš? Jo, už tam jde. A umíš to? Já jsem si to myslela. Tím pádem bych potřebovala tuhletu místnost zvětšit, aby tam byl jakoby průchod na ty obě dvě strany. A dáme to od toho, jakoby od té krajnice, aby to mohla vždycky umejt. Nemůžeš protínat s ostatními, jo. Tak tohle vyhodíme sem. Aby tam mohla chodit, a když to posunem, tak tady se nám vytvoří vlastně průchod, takže to udělám do příštího dílu, teďka se s tím srát nebudu. A možná bych mohla prezentovat tohleto. Mluv o promluvě s někým jasný a dám mu to prezentovat. Ježíš, moje kytky, chudinky. Prodat vše, šlechtit. Tady jsem úplně na tyhle ty kytky zapomněla, hrozný. Jsem hrozná, tyjo. Nevadím, no, malinko vadí. Tuhle tu si pozvem a aspoň s ní uděláme rovnou úkoly. Jasný, už nám krásně jdeš. A rovnou tím dáme, ano, prezentovat náš plán. Co potřebujeme a jasný, tohle nemůžu dělat, bohužel zatím. Dobrý, tak dali jsme to a teďka už musíme jenom studovat. Už jenom studovat musíme, jinak vypadá to, že tady je mega velký, jakože je podzim a je tady mega sucho. Mi tak přijde, jak oni všechny ty, všechno to jakoby, chápeme se, je to jakoby suchý. Lidi, tohle to je ta naše holka, co jsme s ní byli a ona už mi zestárla. Jaj. Celkem bída. No jo, no. Život utíká. A teďka si říkám, tak trochu jsem zapomněla na to prádlo. Začala bouřka, to už asi nebude suchý. Zítra to snad sundáme a zatím se najíme. A prostě člověk na to zapomene. Tentokrát jsem tu svoji dělat, ale bohužel musím je nahradit. Poslala jsem ji do práce. A jde vlastně prostě do práce, chápeme se. Už je zase krásně. Asi to budu střídat, že jeden den ji budu mít doma a jeden den zase ne. Asi to takhle udělám. Myslím si, že je to i dobrý nápad. Napjatá, proč musím recyklovat? Jasný, ona má nějakou aspiraci asi, že potřebuje furt něco recyklovat a my moc nerecyklujeme. Napravíme. OK, chvilku jsem tady měla pauzu. Jinak, počkat, co se to tady stalo? My pochcípali. Nebo co se s nima stalo? Nebudu to radši chtít vědět, nebo usnuli, nebo jsem si toho předtím nevšimla, vždycky to dělali. Jo, a tohle mi tak trochu jako chcíplo. No, měli jsme celou bouřku, všimla jsem si akorát teďka, že mi tady vyrostla odpadková rostlina a ona si ji fotila. Sice nevím proč, ale dobře. A doufám, že už to prádlo mi uschne, protože chtělo by to, možná malinko, aby to uschlo. OK, možná jenom spali. Dobře najezeno. Hlad, dobře najezeno. Dobře. Vyprázdnit pěst to nechcem. Dobře, asi se tady nic nestalo během toho, co jsem tady nebyla. Teda doufám, nic závažného. My půjdeme spát a já bych určitě chtěla dodělat ty dovednosti, ale myslím si, že to zvládnu i vlastně bez vás je dodělat, takže já to tady asi ukončím.
Bude to takový ten kratší díl, to vůbec ale nevadí. A příští díl, asi to možná bude opět jiný. A chtěla bych si možná sem už nastěhovat tu naší holku, nebo tomto holku, a něco s ním vymyslet, že ale to bude na vás záležet. Takže co vymyslíte, takže se mějte krásně a čus.